V minulém díle jste viděli. A teď pokračujeme. Klipuje trošku pleš, ty. Co je, Kiro? Nazdar, hoši, tohle náměstí už jsem jednou vystřílel. Oni to stihli zakrýt už? Čere, tohle ale nemůže být, ty vole, Aziatka, vole, v Praze, protože nemá foťák. Toho trošku přizemnilo. Kam mám teď jít? Piči. Aha, žádný stánek s trdelníkama, žádný peroutkův článek. To to vole není vůbec prsky. To ti jebe. Kde domov můj? Kde domov? To je nějaký krátký, ty píčo. Hua, super kika, non-stop action movie! Já přistal přímo na náckovi, to je neuvěřitelný, ty vole. Ty kradu korunovační klenoty, abych vyřešil prostě půcel v basementu, ty vole, Pražského hradu, hoj. Prostě čere, je to job, no. Musím si vyléčit, ty vole, jinak chcípnu tady, protože ty MP40 jsou docela ostry. Co dělaj? On sám spadnul? Co? Už ne. Oh no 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 no. Jdeme tím ziplinem, já potřebuji zpátky s tím mečem. Whee! Ty vole, já chcípnu. Ne, ne. Prosím, ne. Rychlejš, vybírej to, rychlejš. To jsou nože. Já potřebuji healing. Oh, safe. Tak, satané, vyvolávám tě znovu. Pentagramy, boys. Potřebujeme štíra. Opáš se tady ve tu hru dohrát bez klobouku? Neboj, ty vole. Tohle nebo Uncharted. Tohle ta hra je bez prdele zábavnější než první Uncharted. Je to ještě Praha? Ty vole, ty si říkáš vlastenec? Guten Tag. No, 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 no. To je právě Google Images, akorát tak na 120p, ty vole. Bubit, chlaps. Já, já. Nice. To jsem našel úplně sám, če? Jenač přijdou. Jenač uvidíš, že v mori ještě jeden trpaslíč je. To šlo líp, než jsem čekal. Dobrý. Hans je dole. Oh, fuck sake. Mr. Stealthu. Ještě dvoje dveře. No, jsou dva, takže to budou blíženci. Protože tady nikdo jiný není stejně dvakrát. Medkit, medkit, medkit. To je ono. Propleskej ten medkit. Slapni ho. Dělej, prskni tu kurvu. To mě poser. Píčo, musím do té věže, jasně, že jo. No nic, boys, vypadá to, že jsme selhali a... No a kurva. Non-stop action! Co? Kurva? To think I joined the secret police. We can do this the easy way or hard way. I wouldn't give for a good strudel. Co bych neudělal pro dobrý strudel? No, ty vole, já jsem málem propadl. Ne, klobouk. Čekal, mi spadl? Spadl dolů? Čas se zabít. Jsi nějak, ty vole? Why do they always pick the hard way? Why do they always pick the hard way? To ti jebe. Super snipa! Aha. To stalo víc nám byl. Okej. Okay.
pick the hard way. Okay, okay. Dobrý. Tak, co teď? No, tak to je, hádám, taky možnost. Co to bylo, vole, za zvuk, kurva? To byl zvuk, jak kdyby tady měl být nějaký jumpscare. Tíká nám to tu. This is definitely not a safe way to fly. Unfortunately, I don't have any other choice. Tak to ti jebe. OK, to není vůbec creepy. Gas. Ty vole, proč je celý pražský hrad prostě napojený na plyn? Ale to není poprvý tohlesto. Počkej, moment, mám to projítnout tím oknem? Jo, dobrý. Česká plynárenská, vole. Tak, teďko poslední. Hey, what's that? Co to, kurva? To si děláš prdel, ne? No, ale tohle to nefunguje. Co je tohle? Pič. Ouch. It's some kind of acid. This stuff is lethal. Skvělý, jsem rád, že jsem ho trefil. Pič, a to je zmrt. On mi uhne, ty vole. On mi normálně uhne. Kurva fix, co tu furt dělají za ty výbušniny? Do prdele. To je kryptonit, to je na Spidermana. Teda. Čurák, ty vole, on nehodlá chcípnout. Dobře. Mě spojenovala ta azijská čupka, ne? Can you hear me? Dr. Jones. Goodbye, Dr. Jones. Kámo, jak chceš tady z toho sráče? Sežral ten krokodýl a přežil to a já ne. Ty vole, jaký backflip, to si děláš prdel, kdo kurva udělá backflip, ty vole, 2 metry do výšky. A do prdele. Skvělý. Teď tady budu mlátit za kuklence. Turkish knife. Ten už na kebab. Ty vole, jasně, druhá zbraň v Istanbulu jsou výbušniny. Ty kokot. Tak ale do prdele. Munice do MP40. To nemám svojí, já nemám svojí čutoru. Žádný životy nebudou, doktore Jonesy. Boom. Boom, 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 indeed. Letištní kontrola. Kurva. To je genius, kámo. Ne, to je genius, ty vole. Do piči. To jste Praha za 20 let. No, podle Okamury rozhodně. Že by. Jo, ale mám svoje věci. Nice. Hej, oni mi dokonce i doplnili. A nebo to je furt ta samá skurvená voda, kterou tam mám už od Prahy. Co to kurva? Ty vole. Piči vole, tahle stará začíná pěkně srát.